A to je vaše auto, tohle? Auto z půjčovny. Z půjčovny, jo? Kolik se platí za půjčovnu? Jako 8 000, to bez nájezdu kilometrů, takže úplně jsou 8 000 měsíčně, jo? budu končit, takže zase půjdu do autoce. A co taxikařina, jak to jde? Nejde. Nejde. To bylo lepší a já jsem si jet malo vyděláme ve fabrice, tak 15 000 No, tak když platíte auto z půjčovny a tak to je sakra znát. stranou být moje, tak bych asi nečel. Že v směrkách musíte vyhoupnout na ty chodníky, aby se tam mohl zastavit. V jednom si vám to na dvou framů převadit, tak s těma prodejnama svý hadry, tak to bych brečel, protože když to máte plně naložený a pak z toho zjíždíte dolů, tak se vlastně to škrtá. Tady můžete doprava. Neštěstí. Takže bych Dobrý, brečel. tady mi zastav. Kolik to je? Dobře. Korun. A potřebuji účtenku na to. To vám přijde mailem. Mailem ne, já potřebuji účtenku, abych to mohl dát do daní. To není mailová. Já potřebuji tady od vás, když jste mi dnes. Ne, to vám dá paní a přijde vám do odkůru, já nemůžu dát účtenku. To je nesmysl, já vám pak nemůžu zaplatit. Já vám přeci nezaplatím, když nedostanu na to účtenku. Na tu účtenku dostanete od paní. To má paní pošlu fakturu a respektive na jejich. Dobře, ale vy jste mi poskytl tu službu, to je to samé, jako když přijdete ke mně. Situace, já prostě vám účtenku nemám jakým způsobem vydat, prostě úplně takhle nefunguje. Bohužel musí se na jejich stránkách ta účtenka stáhnout. Tím je líto, ale tak to je. No, tak mně je líto, já vám to nezaplatím, dokud nedostanu od vás účtenku. To je jednoduchá věc. No tak si vystupte, protože tady nemáme o čem debatovat, protože já to nedokážu vám dát. Naschle.